Představte si, že máte místo pánve ozubené kolečko, které se točí dopředu dolů, v hrudníku se točí ozubené kolo dopředu nahoru a místo hlavy ozubené kolo, které se točí dozadu nahoru. Budeme klopit pány vpřed ve směru ozubeného kola, v hrudníku se vytahujeme dopředu nahoru a hlava se nám zasouvá dozadu nahoru. A tak to je ten sad správný. Ohlídejte, abyste měli rovinu žeber a rovinu pánve rovnoběžně. Nesmí být ten úsek otevřený vpředu.